krále a nastal čas převzít břímě vlády. Prosím loňského krále Martina Darka Frantu, aby přišel provést slavnostní akt předání vlády a korunoval svého následovníka symbolickou královskou korunou. Kéž by se všichni panovníci takto vzdávali vlády a tak pečovali o svého nástupce. A nyní prosím nového krále jízdy králu 2019, aby složil slavnostní slib. Ale já vám velmi ráda jeho jméno prozradím, abyste ho mohli pozdravit a popřát mu šťastnou cestu, kterou naplní dávnou tradici. Vlčnovským králem pro rok 2019 byl právě korunován a tím nesmazatelně zapsán do tradice jízdy králů David Chaloupka. Večer. Děkuji Legrutům i družicím ročníku 2001 a přeji jim, aby zítřejší jízda králů byla pro ně nezapomenutelným životním zážitkem. Děkuji především rodičům krále, Ireně a Petrovi Chaloupkovým, kteří se uvolili nést velkou zodpovědnost dát svého syna za krála a tím pomohli tomu, aby jízda králů pokračovala dál do budoucnosti. A to si zaslouží váš poklad. A speciálně
speciálně jménem maminky Ireny děkuji babičce, tetičkám a všem ženám a rodině, kteří mi pomáhali všechno, co bylo potřeba připravit. Ale zdravím také rodiče a rodiny jezdců a družic a všechny, kteří pomáhali připravit kroje, občerstvení a výzdobu na koně. Samozřejmě poděkuji všem účinkujícím, mužskému sboru Vlčnov, souboru Vlčnovian a také cymbálové muzice Čardáš. Vám děkuji za skvělou atmosféru, za váš potlesk a přeji vám, abyste prožili krásný večer třeba v Budách při sklence vína a hlavně zítra, aby na nás všechny svítilo sluníčko. Kamínky toho potu, jak mě jste tady.